prvního patra, jo? Ukáž. Na stůl. Co je tohle? To přinesli nějaký dvě baby z města. Nechtěli říct, kdo jsou, protože je to prý anonym pro vás. Anonymy nečtu. Za to já ano. Takový anonym. To je někdy moc hezký počteníčko. Nech to tam. To byla pošta pro mě, ano? Popelnice patří městu, takže teď si to může přečíst vlastně kdokoliv. Máte pravdu. To se nemá. To je hrůza. Nedám. Staň. Ne. Uhni. Nedělejte to. Nelezte tam. Nechte to. Je to i pod vaší úroveň, veliteli. Já jsi taky zmuchlal. Musíte hlavně zachovat klid. No, je to nějaký hlupý vtip, tohle. Blbej vtip. No tohle. Není šprochu, aby na něm nebylo pravdy trochu. No, to se jenom tak říká. To je Dej sem takový klíče. řekadlo. Nedám. Dej mi klíče od auta, povídám. No, nedám. Proč? Máte je vy? Aha. Co koukáte? Do práce. Jedu s váma. Snad ty!